Tennessee, the country music capital of the world, we would like to present Lester Flatt and Earl Scruggs. Ne, přátelé, žádný Flatt a Scruggs. Čeká nás speciální, tentokrát online večírek, pravidelný klubový večer Modrého Berouna a dovolte mi, abych alespoň takto online vás pozdravil já. Takže tedy online vás zdraví váš pravidelný průvodce Jarda Štěrba. Kamarádi, přátelé klubových večerů Modrého Berouna country hudby. Před dvěma dny mi telefonoval jeden z organizátorů těchto večerů s otázkou, zda by místo skutečného živého koncertu na šalandě berounského pivovaru Berounský medvěd nešlo nebo šlo tento koncert předtočit a v normálním čase ho sdílet s kamarády na sociálních sítích. Ten nápad mě nadchl. Při neustále se prodlužujícím nouzovém stavu a s tím spojenými restrikcemi a zákazy mi tento nápad přišel jako skutečně onen pověstný cimrmanovský míč proti trudnomyslnosti. Sokolové říkají v zdravém těle zdravý duch. Já bych si dneska dovolila to říci obráceně. Se zdravým duchem dokážeš lépe udržet zdravé i tělo. Dnešní koncert je jedním z těch prostředků, jak si tento zdravý duch udržet. Takže já vám přeji, abychom, nebo ne vám, ale nám všem přeji, aby dnešní večer byl pro nás krásný, příjemný, abychom po něm byli ještě zdravější a ještě veselější. Krásný večer. Tak, je středa 1. dubna a my jsme se tady sešli na 63. klubovém večeru spolku Modrý Beroun. Jarda Štěrba obstaral takový razantní nástup do tohohle naprosto výjimečného a doufejme, že neopakovatelného ve smyslu, že ho nebudeme muset opakovat, onlineového pokusu o udržení tradice pořádání klubových večerů s country, bluegrassovou, folkovou, tramskou a jinak podobnou muzikou každou první středu v měsíci tady u nás v Berouně. Tato situace není pro nikoho jednoduchá a my jsme se rozhodli tímhletím počinem do toho chaosu vnést aspoň trošku pořádku. I když dneska v poledne nehoukaly sirény, tak my jsme se rozhodli, že v 7 večer vám tu porci muziky, kterou máme všichni rádi, dopřejeme. Bývá zvykem, že v krizových situacích, kdy je těžko, přijde prezident s nějakým povzbudivým projevem. Proto tady vedle mě sedí prezident spolku Modrý Beroun, Pavel Čepela, a já bych ho tímto chtěl poprosit o pár hřejivých slov. Děkuji Jirkovi za úvodní slovo. Já bych chtěl říct jenom to, že já už pátý den bojuju s koronavirem nebo korozí virem na autě, takže proto tento netradiční oděv. Já bych chtěl pozdravit všechny příznivce Modrého Berouna a jenom krátce bych chtěl říct, že nejhorší je smrt z vyděšení. Proto se držme všichni a vzhledem k tomu, že tady musíme být pouze dva, třetí je na cestě, je Zdeněk Bydžovský, za chvíli mě vystřídá, takže vám řekne další věci. Takže zdravím všechny příznivce Modrého Berouna, držte se, muziku v tuto chvíli já nedělám, bojuju s koronavirem na autě, takže ahoj a těším já se. Ještě než nám pan prezident Pavel uteče, tak bych chtěl upozornit na jeho outfit. Mě ani tak nevadí, že jsou ty monterky špinavý, ale víš, proč se říká modráky? No, že jsou zelený. No. A víš, že jsi Modrým Berouně? Jsem, ale já jsem modrý neměl. No, tak jsou. Pavel Červenka možná napíše nový text, podá mě v zeleném, bude blbec v zeleném. No, tak ti děkuju. No, pardon, blbce vystříhne. To by mohlo být v krizovém situaci bráno jako urážka prezidenta a to si tady nemůžeme dovolit. Prezident v zeleném. Já bych chtěl jenom říct, že my jsme tady měli původně hrát s Modrolitem,
Kluci po mně chtěli, abych něco zahrál na kytaru, jenže já v tuto chvíli jsem držel před chvilkou ještě v ruce kyt a brusku, takže ne. Zdravíme Třebicha, který měl hrát s náma, a Lukáše Majera, který tady měl být taky, ale museli jsme improvizovat, takže se těšte na trošku jinou porci muziky. Tak, Pavle, díky. Jo, teď se to vlastně, to byla chvilka s prezidentem, který odjel proto, aby se sem do našeho improvizovaného studia Modrýho Berouna mohl dostavit viceprezident a ministr financí našeho spolku Zdeněk Bidžovský. A než se tak stane, tak já ohlásím našeho prvního dnešního účinkujícího. On je první a bude potom zároveň i druhej. Bude o Tomáše Urbíčka, kdo na naše akce chodí pravidelně, tak to pro něj rozhodně není neznámý člověk. Hrál tady v několika sestavách, s jednou kapelou, s jednou svojí kamarádkou. Sám už tady taky hrál a on nám poměrně promptně vyhověl s žádostí o to, jestli by se stal účinkujícím na dnešním klubáku, a připravil dva takové sety. Ten první je gospelovej. Oni vždycky s Terezou říkají, že ty gospely byly písně, které pomáhaly těm utlačovaným černochům snášet jakoby ty těžkosti života, tak třeba to pomůže snášet těžkosti života i nám v karanténě. Takže na virtuální pódium přichází Tomáš Ludvíček. I got a home in the track, don't you see? I got a home in the track, don't you see? 'Twas between the earth and sky, for I heard my savior cry. You got a home in the track, don't you see? Poor man Lazarus, poor is I, don't you see? Poor man Lazarus, poor is I, don't you see? Poor man Lazarus, poor is I, when he died he found home on high. He had a home in that rock, don't you see? Rich man Davis, he lived so well, don't you see? Rich man Davis, he lived so well, don't you see? Rich man Davis, he lived so well, when he died he found home in hell. Had no home and on that rock, don't you see? The Lord gave me wild rain house sign, don't you see? The Lord gave me wild rain house sign, don't you see? The Lord gave no other rain house sign, no more water but fire next time. Better get home in that truck, don't you see? I got a home in that truck, don't you see? I got a home in that truck, don't you see? 'Twas between the earth and sky, for I heard my savior cry. You got a home in that truck, don't you see? Yeah, you got a home in that truck, don't you see? You got a home in that truck, don't you see? Ahoj, zdravím z Dolních Beřkovic, zdravím do Berouna a hlavně všechny příznivce Modrýho Berouna. Kluci, organizátoři mě oslovili, jestli bych si neskusil narychlo připravit něco, co by dneska mohlo večer zaznít. Tak já jsem sestavil takový blok spirituálů a gospelů, protože jsem konec konců vždycky při koncertech v Berouně tuhle muziku zpíval, ať už v duu TNT s Terezou Bešičkovou, nebo s vokální skupinou Let's Go, nebo s bluegrassovou skupinou Brzdaři. A já bych samozřejmě chtěl moc pozdravit všechny kolegy muzikanty, se kterými Berouně zpívávám a zpíval jsem, a se kterými bych nejraději zpíval i teď, kdyby to šlo, ale bohužel to není možné, takže nejde to, ale na druhou stranu aspoň můžu vybrat nějaké písničky, které
běžně nespívám a tak tohle vystoupení může být z tohohle důvodu třeba pro vás i pro mě jiný a zajímavý. Já jsem začal s rituálem I Got Home in the Truck, který zpívá nejenom o tom, že je skvělé mít domov na něčem tak pevném, jako je skála, ale že taková by vůbec měla být i naše víra, aby měla smysl. Teď bych zaspíval gospel, ten jsem vytáhl z mého archivu. Někdy v roce 95 se mi líbila tahle píseň, napsaná zpěvačkou Clary Lynch, a napsala ji vlastně jako gospel s názvem Come On To Me. Když jsem na ní tehdy napsal český text, tak jsme ho ještě pak hrávali i se skupinou Přísně tajné. Kolik zrnek písku v mořích končí svoji dlouhou pouť, kolik lodí vlny brázdí, kolik se jich chystá plout. Každým dnem se k cíli blíží, jednou skončí cestu svou. Jako lodě volá dálka, pastýř volá duši tvou. Já čekám dál, až uslyším jeho hlas. Já čekám dál, na zahradu plnou krás. Tam nade mnou zpívaj anděle svůj chór, zvou mě, ať vrátím se na svoji dlouhou pouť. Jako plachty chtějí vítr, jako řeka má svůj proud, jako život přeje dálkám, každý srdce má svůj kout. Kde se sejdou všechny cesty, kde se můžou všichni smát, jenom jeden člověk věřil, že zachrání světa řád. Já čekám dál, až uslyším jeho hlas. Já čekám dál, na zahradu plnou krás. Tam nade mnou zpívaj anděle svůj chor, zvou mě, ať vrátím se na svoji dlouhou pouť. Kolik dní se k pravdě blíží, kolik snů mu letí vstříc, kolik očí k němu vzhlíží, kolik z nás udělá víc. Tak jak mraky nebem táhnou, musíme zatím snem jít, jenom on nám dává sílu zkusit bránu otevřít. Já čekám dál, až uslyším jeho hlas. Já čekám dál, na zahradu plnou krás. Tam nade mnou zpívaj anděle svůj chor, zvou mě, ať vydám se na svoji dlouhou pouť. Zvou mě, ať vydám se na svoji dlouhou pouť. Písnička Čekám, až uslyším hlas, a vlastně týká se to přesně toho, v čem teď všichni žijeme, v takovém nějakém omezení volného pohybu, a všichni si doma děláme pořádek, takže já si doma znovu pouštím staré kazety a vzpomínám na staré desky, které jsem tehdy poslouchal ještě třeba pomocí Walkmanu. A bavila mě tehdy hrozně moc písnička, kterou napsal Tom Campbell a skvěle ji natočila legendární kapela Hot Rice. Gospel, který se jmenuje The Man in the Middle, muž uprostřed. A je to vlastně taková připomínka velikonočních událostí, protože se v něm zpívá o ukřižování Ježíše na Golgotě a o tom, co se stalo s hříšníky na těch vedlejších křížích. Freeman on the mountain, up on Calvary, and the man in the middle was Jesus. He died for you and me. While the man on the left was a sinner man.
tied to a cross he bled. He could have been forgiven, but he mocked the law instead. You say you are the Son of God. They've nailed you to that tree. Come down and save us. It got your father beat. Yeah, free man on the mountain, up on Calvary. And the man in the middle was Jesus. He died for you and me. Sinner too, but he was sorry for his sins. He begged the Lord forgiveness, and Jesus said to him, fear not this earthly death. Before these days are, you'll be with me in paradise on heaven's golden shore. Up on Calvary, and the man in the middle was Jesus. He died for you and me. Free man on the mountain, up on Calvary, and the man in the middle was Jesus. He died for you and me. Myslím, že všichni jsme v téhle době tak trochu osamocení a vzdálení od našich blízkých a přátel. Takže když teďka zaspívám spirituál o osamělém cizinci poutníkovi, který prožívá těžké časy a těší se na setkání se svou rodinou, tak vlastně vůbec není potřeba ještě něco dalšího dodávat. Možná pro mě je to taky taková osobní vzpomínka na to, jak jsme se kdysi všichni snažili učit hrát sóla geniálního amerického kytaristy Tonyho Rise. A učili jsme se to z videoškol a z jeho skvělých desek. Tam učí i sólo na tuhle písničku. No, sólo jsem se nikdy nenaučil, ale mně se líbily ty akordy, jak on to měl tak jako do jazzova, tak zkusím se tím nechat inspirovat. Wayfaring Stranger. I'm just a poor wayfaring stranger, while trailing through this world of wild. Yet there's no sadness, no toll, no danger in that bright land to which I go. I'm going there to see my father. I'm going there no more to roam. Well, I'm just going over Jordan. Well, I'm just going over home. I know dark clouds will gather round me. I know my way is rough and steep. In beauty's fields lie just before me, where God's redeemed ski. I'm going there to see my mother. She said she'd meet me when I come. Well, I'm just going over Jordan. Just going over home.
over home. Tak já se pro tuhle chvíli rozloučím s spirituálem, který se jmenuje Building on Rock, domov na skále. Ten jsem poprvé slyšel taky už strašně dávno od skupiny Front Range a pak jsme tenhle spirituál, kde si zpívali se skupinou Daybreak a vlastně dodnes ji zpíváme v duu TNT s Terezou Bečíčkovou, takže doufám, že i s ní vám ji někdy zase brzo zaspíváme naživo společně. Do té doby si můžete třeba aspoň poslechnout další písničky kolegů, které ještě dneska třeba tady na těch stránkách uslyšíte a uvidíte. Nebo si můžete i zkusit pořídit to naše CDčko spirituálů a gospelů, které vyšlo loni v březnu, v květnu jsme ho pokřtili a dá se třeba koupit i přes e-shop zzshop.cz nebo ten link můžete najít i na stránkách TNT. Stačí, když napíšete Tomáš Ludvíček a najdete to určitě. No, já si myslím, že ta písnička je trefná, protože je lepší mít dům na pevné skále, než na tekutém písku. A tak doufám, že se všichni budete opatrovat a věřím, že zase bude lépe. Zvlášť pokud nebudeme dělat nějaký riskantní a hloupý věci a budeme opatrní a prozíraví. Are you building on the rock? Are you building on the rock? Are you building on the rock or on the sinking sand? Are you building on the rock? Are you building on the rock? Are you building on the rock or on the sinking sand? Are you building on a firm foundation? Are you building on a sinking sand? You think you've got religion? Are you worthy of the master's hand? Are you building on the rock? Are you building on the rock? Are you building on the rock or on the sinking sand? Are you building on the rock? Are you building on the rock? Are you building on the rock or on the sinking sand? Do you ever call on Jesus asking for his mercy? Do you ever call on Jesus? He'll hear and answer your prayer. Are you building on the rock? Are you building on the rock? Are you building on the rock or on the sinking sand? Are you building on the rock? Are you building on the rock? Are you building on the rock or on the sinking sand? Tomáši, na dálku díky za tu první várku muziky na dnešním klubovém večeru. A jak jste si určitě všimli, už jsme tady opět dva kovbojové chystající se přepadnout místní banku, řádně maskování. Já tady vítám Zdenka, podotýkám, že Pavel už je několik minut pryč, neporušujeme zákony o omezeném shromažďování maximálně dvou jedinců. Děkuji za přivítání, ahoj, ahoj. Tak Zdenku, já myslím, že bychom měli trošku objasnit pozadí tady toho našeho virtuálního klubového večera. Tak, možná by vás zajímalo, kdy vznikla myšlenka tu tradici první středy v měsíci s country muzikou udržovat i v této karanténní době. Tak se pochlub, Zdenku, kdy jsi to vymyslel. No, bylo to takhle, že asi před 24 hodinama, možná to bylo přesně v touhle dobou, kdy mě napadlo, že bychom měli dát nějakou zprávu na Facebook a zavolal Mirkovi, že bychom něco mohli vymyslet. No ale z toho povídání vzešlo to, proč tam dávat jenom jednoduchou zprávu, co kdybychom zkusili něco jiného. No a tak přišel tady ten nápad. Tak, takže my víme, že to není dokonalý, že by se určitě dalo spousta věcí udělat líp, jinak, propracovanějš, ale
Měli jsme na to opravdu jenom těch 24 hodin a přiznám se, že několik z těch hodin jsme normálně zbabili, prospali. Takže důležitý bylo udělat ten první krok. My jsme rádi, že se to zdá se nakonec podaří. Nebudeme si hrát na to, že to vysíláme živě. V tuhle chvíli je krátce před 16:00 odpoledne. My ještě dotáčíme, budeme stříhat, budeme to nějakým způsobem exportovat do použitelného formátu, ale vypadá to, že v 19:00 vyjdem, začnem včas. To ne, nevypadá, ale to určitě vyjdem. Tak, takže takhle k pozadí a určitě budeme mít možnost se zdokonalit, protože nejbližší naplánovanou akcí našeho spolku je Johnny Cash Happening v neděli 12. dubna. To určitě ještě nebude shromažďování v množství potřebném pro uskutečnění skutečného happeningu dostačujícím, takže budeme opět hledat nějakou takovouhle náhradní formu. Takže budeme rádi, když nám přes sociální sítě a jiným způsobem v souladu s karanténními předpisy dáte vědět, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, co byste nám doporučovali. A co byste chtěli vidět nebo slyšet příště? Co byste chtěli vidět nebo slyšet příště? My se budeme snažit vám vyhovět, samozřejmě to příště bude o tom Johnny Cashovi. V tuhle chvíli budeme jednat s Rostou Čapkem, který měl být hostem dubnového cestovatelského večera. Věříme, že se nám s ním povede domluvit na tom, že podobně jako se dneska ujal role hosta Tomáš Ludvíček, takže v nějaký takovýhle videopodobě se uvidíme i na cestovatelském večeru s Rostou. Jo, určitě Rostu oslovíme, uvidíme, co nám nabídne, jaký budou jeho možnosti. Já jinak ještě musím vyřídit zdravici od dalšího člena Modrýho Berouna, což je Karel Abraham, tady ho vidíte. Mám vyřídit, že se pod tou rouškou usmívá, takže se na něj usmějte taky. Tak. Děkujem. A aby jsme to neměli jenom s písničkama, tak jsme udělali takovou krátkou reportáž, něco o ní řekne Jirka. Ano, já pravidelně dojíždím do pivovaru Berounský medvěd, protože pokud to nevíte, tak prodej piva na Vrátnici v Petlahvích neomezila ani karanténa, takže pokud byste to nemohli vydržet bez dobrýho piva, tak vyražte do pivovaru. A při té příležitosti jsem si všimnul, že se tam dějou věci nevídaný. V podstatě jsem z toho měl pocit, že se pivovar skoro možná bourá, tak mě to trošku vyděsilo. No myslím, že to není tak hrozný, ale tak uvidíte v reportáži. No tak hrozný ono, když jsem vyjel na ten vůr a podíval jsem se na ten barák, tak mě napadalo všechno možný. A protože mě napadalo všechno možné, tak jsem zvedl telefon a zavolal jsem pana Václava Majera, majitele berounského, nebo spolumajitele rodinného berounského pivovaru. A vydal jsem se tam na takovou krátkou modrou reportáž. Výsledek uvidíte právě teď. Tak jo, takže my vám přejeme příjemný poslech, hezkou ještě zábavu a těšíme se. Co se to tady vlastně děje v pivovaru? Tak v podstatě od 20. výročí vlastně založení nebo obnovení vaření piva tady u nás v Berouně, v Berounském medvědu, jsme začali plánovat rekonstrukci a rozšíření varny. Takže jsme si objednali nové nádoby, které jsou na 35 hektolitrů.
A v podstatě v letošním roce jsme zahájili to, co jsme měli naplánovaný. To znamená, že jsme celý únor vařili pivo, aby jsme si navařili plný sklep. Jakmile jsme skončili s vařením, tak jsme začali s bouráním tady starý varny, vybourali jsme ty nádoby. Bude to všecko to se to bude obnovovat, bude se komplet dělat nový podlahy, nový stěny se budou vkládat a sem přijde ta dvounádová krásná varna, která je připravena, už je složená tady na voze. To znamená, že to, že se tady objevilo lešení, to vůbec nějak nesouvisí s aktuálním stavem? No, v podstatě to nemá nic společného s varnou, ale nicméně jsme trošku využili tyhle ty krizové situace a říkali jsme si, když jako nechodí lidi a ta fasáda se začala loupat už před 5 lety díky vlhku a i nekvalitní práci, která dřív byla provedena, takže jsme schodili komplet celou fasádu, rozbourali jsme terasu a budeme dělat novou vlastně fasádu, která bude ale v podstatě bude korespondovat s tou původní, no a uděláme novou terasu. Já se zeptám, tady v tom prostoru za náma byly varny, které se vyznačovaly tím, že se tady berounský medvěd nevařil ani na elektrice, ani na plynu, ale topilo se pod těma kotlema přímo živým ohněm, to zůstane zachovaný. Topilo se dřeve, to vařilo se na otevřeném ohni a to zachováme. Protože to je jedna vlastně z takových zachování té původní tradice vaření piva v Berouně. Berounský medvěd je zázemím domovskou scénou akcí spořádaných spolkem Modrý Beroun. Já bych se chtěl zeptat, dotkne se tato rekonstrukce nějakým způsobem i toho prostoru, který je z pohledu Modrýho Berouna klíčový, to znamená Šalandy? No, v podstatě dotkne. A to tím, že jednak sebe je nový komín, a ten prostor se ještě do vybaví, ale hlavně bude následovat teď v docela v brzké době rozšíření toho zázemí nad za Šalandou, takže bude to už prostor pro 250 lidí minimálně a začneme už máme připravit materiál a začneme to budovat. Rozumím tomu správně, že se Šalanda vlastně jakoby zvětší o ten prostor v té vedlejší budově? Ta se prodlouží vlastně o tu, jak bychom řekli, jakoby půdu, která je tam vzadu, za tou Šalandou. A já tam ten prostor samozřejmě dobře znám a vždycky jsem na něm obdivoval ten nádherný výhled do té staré industriální haly, ten bude zachovaný? Ten bude zachovaný a naopak v těch portálových sloupech, které tam jsou, tak tam se vlastně prodlouží se tam vlastně ta podlaha, takže tam vznikne nádherný zázemí pro kapely, pro to a to, co je teďko už v podstatě, kde jsou položené dlažby, a to tak to bude prodívat. A časový plán harmonogram? No, já si myslím, že do zimy by to mělo být hotový. No tak to jsou poměrně dobrý zprávy v této složitý době. Tak já moc děkuju a půjdeme se teda ještě podívat, jak to tady jde. Určitě. Tak jdeme. Teď jsme vlastně jakoby za pódiem Šalandy, dalo by se říct, na backstage. A jak to tady teda bude, až to tady bude nově? Takže v podstatě ten prostor počítáme, že bude pro diváky. Mm-hmm. Vlastně se to protáhne, ten výtah, ten se sundá, ten tady nebude. Ten prostor se protáhne až k těm portálovým sloupům a mezi tímhle tím portálem vznikne obrovský vlastně pódium a to bude pro ty kapely. A ta původní Šalanda teda bude fungovat v podstatě jako klubový bar. Tak. Mhm.
No tak to jsou určitě opravdu velmi dobrý zprávy. Dobře, takže byla řeč o portálových sloupech, to se bavíme o prodloužení k těm prvním nebo až k těm druhým? Až k druhé právě, až k druhé. Aha, čili to se... Tady vznikne mezi těma komplet, mezi těma čtyřma vznikne obrovská plocha. A tohle všechno by teda mohlo být jakoby do zimy hotový? Já si myslím, že do zimy to mohlo být, protože na to všechno máme a je to stavebnice, nebo je to nějak složitý. Máme krásné desky, jsme sehnali ocelový, takže dáme akorát ička, posadíme to na ně posledně. Co bude znamenat, tak jaký možnosti a úžasný nový prostory vzniknou pro berounskou kulturu, to už si dovedu představit. A jak se dotkne rekonstrukce technologie pivovaru? Vůbec, to nemá s tím nic společného. No, pak bude to prostě vzájemně to bude korespondovat. Že? Tak já jsem myslel spíš z pohledu jakoby konzumentů piva, jestli to pivo bude lepší, nebo jestli ho bude víc. To se těžko nechá říct. Až v podstatě bude varna v provozu, až jíme uvádět do provozu, tak předpokládám, že bude skoro prázdný sklep, takže bude mít hned úžasnou příležitost začít vařit naplno. A tady ty nový prostory, teda když to dobře dopadne, ano. Tak na podzim a první várka v nový varně, to běhne kdy? Bychom chtěli do léta, někdy dá jen červenec, aby se už bylo pivo z nový varny. Mm-hmm. Tak jste to viděli, co se děje v pivovaru. Nový varny, nová terasa, nová fasáda, ale doufejme, že zůstane zachovaná ta stará dobrá atmosféra, kterou jsme tam na klubových večerech zažívali. Já panu Majerovi opravdu velmi držím palce, protože jestli se skutečně povede tu Šalandu představit tak, jak nám to před chvilkou prezentoval, tak to bude nejen pro Modrej Beroun, ale pro celou berounskou kulturu opravdu velký počin. A teď už je na řadě druhá část vystoupení Tomáše Lubíčka. Po tom prvním gospelovém setu, to teď budou písničky, který Tomáš běžně nehraje a vlastně, jak se říká, všechno zlý je pro něco dobrý. Takže když už prostě děláme ten klubový večer takhle virtuálně online, tak to byla příležitost, aby se Tomáš předvedl ve světle, v jakým ho nemůžete vidět příliš často. Takže Tomáš Lubíček a jeho druhá část vystoupení. A sakra, jak je to s tím Bohem? Je nebo není? Vážně, těžko říct. Žít jako asketa či bohem, nevědět možná radši nežít víc. A sakra, jak je to s tou vírou, okovy nebo lístek do nebe, žít na ex nebo všeho s mírou, na cizí myslet nebo na sebe. Tvrdá, horká dřeň, nech
nechat ho vyžrát našim dětem, nebo ať po nás přijde povodeň, nebo ať po nás klidně přijde povodeň. Tak já vás moc zdravím a ještě tady jsem s jedním blokem písní. Tentokrát to jsou moje autorské písničky. Ty první dvě, ty vznikly s hudebněním básní Radka Malého, laureáta ceny Magnesia Litera, právě za jeho básnické sbírky. Je to sice už skoro 13 let, ale já si to pamatuju pořád docela dost živě, jak jsem měl v ruce knihu jeho básní a četl jsem ji cestou v metru. A když jsem nastoupil na Palmovce do vagónu a četl, otevřel jsem takhle dvou stránku a tam zrovna byly texty básní Asakra a Nepokoj. A já je slyšel okamžitě jako písničky. Tak jsem si hnedka zaspíval v tom metru, natočil jsem si to na mobil, poznamenal jsem si pak večer doma na to akordy a mám je moc, moc rád. Zvlášť ta první Asakra, ta se hodí právě vlastně i k těm spirituálům a gospelům, protože konec konců ten text aspoň mě teda nutí k tomu přemýšlet nad tím, jestli opravdu všechno to, co tady na tom světě děláme, je dobré a krásné, anebo jestli po nás tady přijde povodeň a zasloužíme si, aby všechno zničila, protože možná tomu světu za stolik nepomáhám. Teď bych vám zaspíval teda tu druhou písničku, která vlastně vznikla jakožto zhudebnění básně Radka Malého. Musím na ní tady 12 strunku, takže to bude takový malý orchestr. To je kytara, kterou postavil Pavel Šavrda a já moc děkuju za to, že na ní můžu hrát Karlovi Tichému staršímu. Je to vždycky, když ji mám takhle v ruce, jako kdybych měl v ruce orchestr, že to tak fakt jako zní. Nějaký orchestrion, orchestr, kapela, blues, které se jmenuje Nepokoj a je to trošku taková punková písnička, punková v tom, že to však posoudíte sami. Dejte mi pokoj s vyhlídkou na pole, na havrany, v baráku s šedou omítkou, jen sobě odevzdaný. Dejte mi pokoj, dejte mi pokoj bez dveří a nechte mě tam chcípat. Vždyť jsem z těch, co si nevěří, vždyť zabitý jsem případ. Dejte mi pokoj, thank you.
vysoko. Však okna, ať má nízko, to abych spadl hluboko. A neměl těžký výskok. Dejte mi pokoj, jo, dejte mi pokoj. Dejte mi pokoj. Ne, nedávejte mi pokoj. Jsem rád, že se koukáte a aspoň doufám, že se koukáte. A jestli se koukáte i dál, tak vám teď zase zpátky si vezmu, zahraju písničku, která je taková předjarní, až jarní a veselá, optimistická. Vezmu si na ní tuhle starou omlácenou červenou kytaru. To je moje první kytara, tu jsem dostal k Vánocům od rodičů v roce 1989. A neměla to moc lehký, protože hnedka na jednom z prvních vandrů, když jsme byli na Křivoklátsku na Velikonoce, pod Širákem jsme tam spali někde u nějakého posedu a nečekali jsme, že bude taková zima a přes noc napadl sníh, nejenom, že jsme mrzli my, ale mrzla i kytara, takže ji popraskal tehdy ten lak. A já jsem pak stejně teda jí měl už jenom jako záložní, protože jsem si pořídil se časem ještě něco američtější kytaru, i když byla z Koreje. A tuhle tu červenou kytaru jsem pak půjčil jednou na vodu svým bratranci Jonzovi Seidlovi. Věděl jsem, že to asi dobře nedopadne a nedopadlo to dobře. Takže zmoklá, utopená kytara byla pak znova opravená a díky tomu přežila. Tak jsem ji potom dal svým neteřím na hraní, protože jsem ji vlastně moc nepotřeboval, tak zažila i tři děvčátka, která si s ní hrála jako s hračkou a od té doby tam chybí tady ten ochranný kryt, plastový kryt toho laku, který samozřejmě lak je řádně popraskaný, má toho fakt hodně za sebou a jsem hrozně rád, že po tom všem se podařilo Vojtovi Pečenýmu tu kytaru vzít a dát mi do použitelného stavu, takže na ní můžu tady cvičit a jsem za to fakt moc rád. Takže písnička, která se jmenuje Ráno do šálku čaj. Ráno do šálku čaj, vteřiny kvapem tikaj, oslaď si ten dnešní ráj, ať řvet ti dnes nepolámaj. Mlhou vykoukni ven, zkus nemít tak otráven. Na okno klepe duben, pro tenhle den máš tisíce jmen. Ospalí lidi na zastávkách, probouzí se tak jako ty. Stoupá jim od úst cukrová vata, pár a kous cigarety. Narvat se do tramvaje, někdo vedle zakleje, spíš tě to rozesměje, než vykročíš ven přes koleje. V práci do šálku čaj, hodiny neutíkaj, venku se den mění v máj, střechy si barvu chytaj. Veselí lidi na zastávkách, polední slunce sytí. Tramvaje prázdný na svých linkách, vesele světly svítí. Večer do šálku čaj, lidi si často zoufaj. Nemusí zrovna být máj, tak si aspoň zanadávaj. Já si ale radši dám čaj, do šálku čaj, do šálku čaj. Tak jo, to bylo taková folková písnička,
která mi připomíná právě přesně tyhle dny, kdy ráno je strašně velko, venku zima a kouří se lidem od úst a pak se svítí sluníčko a všechno se to rozehřeje a rozpustí se všechny splíny a všichni se najednou můžou zase smát. Ta další písnička, ta je opravdu kratinká, jenom asi má minutu, jenom takový obraz, ale radši to zdůrazňuji, že je krátká, abyste si toho vůbec jako stačili všimnout, protože byste si třeba nemuseli ani všimnout, že je o lásce. Jak se to stane, že zastaví se čas, jen voda plyne a ke mně vrací se zas ta touha chytit můj svět, nakreslit obraz z těhle pár věd a uschovat tam kousek tebe, načetnout mrknutí tvého oka. Já se v tom utápím a všechno mě zebe, jen v úžasu svlečený koukám na tebe. Já se už raději pomalu rozloučím a bude to poslední písnička z takové té doby, kdy se ještě dalo jezdit a cestovat a nebyly zavřené hranice, což je poměrně nedávná doba. Já moc doufám, že se ta doba zase brzo vrátí. Ta písnička je o takovém putování, kdy jsme vyrazili na Ukrajinu, na hory a tam jsme chodili s batohem a s kytarou a já jsem se pokusil tu cestu popsat v téhle písničce, kterou se teď tady rozloučím v ukrajinské pohlednici. Já doufám, že hranice se zase brzo otevřou a že budeme svobodně jezdit tam, kam chceme a taky se setkávat spolu a zpívat si a zpívat všem vám společně s kapelama zkoušet. Moc mi to chybí a takže se těším nejenom na vás, na Modrý Beroun, ale i třeba taky na to skvělý pivo Berounským pivovaru. Ukrajinská pohlednice, původně jsem ji sice vymýšlel s kytarou, ale docela hezky zní i s mandolínou, jenže bohužel mandolínu tady mám takovou strašně starou a ne úplně ladící, takže abych vás toho uchránil, tak to zahraju na kytaru. Tak ještě jednou. Dědek z Torny svý láhev vodky vyloví, spoceným autobusem smích na jeho chlapský vtipy zní. V šatech svátečních dvě matky prohlíží fotky rodin svých rachivských na papírech barevných, zašlé pomníky rudé slávy a vedle nových zlatomodrých kopulí nové chrámy, žlutomodré vlány, vítej na Ukrajině zemi obilí. Chlapec držící v ruce žváro hořící, mý kostel křižuje se jako správný věřící. Prázdný nádraží tři dny v týdnu ožívá, tady před válkou jezdívá rychlo vlak Chepjasyňa. Zašlé pomníky rudé slávy vedle nových zlatomodrých populí. Nové chrámy, žlutomodré vlány, vítej na Ukrajině zemi obilí. Vlání koňských hřív na kopcích karpatských, ovce pasou se na stráních kolmo k nebi strmící. Cinkot kravských stád mě cestou provázel, větší maliny a borůvky jsem v lese neviděl. Zašlé pomníky a rudé slámy vedle nových zlatomudrých kopulí. Nové chrámy, žlutomodré vlády, vítej na Ukrajině zemi obilí. Thank you.
rakušovský, klobouk se zelení, odborů vek modrý knírek, kluka chlapa promění. Pár kroky přiskočí, cigaretku žádoucí, vezme dvě a jde si lehnout na to svý stádo ovcí. Zašlé pomníky, rudé slámy, vedle nových zlatomodrých kopulí. Nové chrámy, žlutomodré vlády, vítej na Ukrajině zemi obilí. Vítej na Ukrajině zemi obilí. Tak se držte. Těším se zase někdy. Ahoj, na viděnou. První virtuální a v pořadí 63. klubový večer spolku Modrej Beroun dospěl do finále. Co ještě zbývá? Zbývá asi už jenom to poděkovat. Chci poděkovat Zdenkovi za to, že to celý vyprovokoval. Chci poděkovat všem, kdo nám pomohli s tím během poměrně krátkého času to dát dohromady. Především Tomášovi Ludvíčkovi, Jardovi Štěrbovi a chci poděkovat městu Beroun, kterému se sluší poděkovat pokaždé. Tentokrát mám pocit, že ještě o trošku víc. Chci poděkovat moc všem, kdo jste si tenhle ten záznam pustili, ať už 1. dubna večer v 7 hodin, a nebo kdykoliv později. Budeme rádi, když budete tenhle ten virtuální klubový večer sdílet, když na něj budete upozorňovat kamarády, ať nějakým způsobem využijem to, co se postavilo proti nám v náš prospěch. Je to historicky první klubový večer, z něhož existuje neskrácený záznam, který byl natáčený od začátku až do konce, protože jinak to nešlo. Takže budem doufat, že se co nejdřív sejdeme zase všichni pohromadě na jednom místě a do té doby, než to bude možný, tak se prostě budeme scházet takovýmhle způsobem. A prosím vás, je tady ještě jedno upozornění nakonec. Máme informace, že náš modroberounový stabilní zvukař Kráťa je ve velice svízelné životní situaci a schání prostředky, jak se dá, dokonce i poměrně nekalými způsoby. Čili pokud by se vám objevil u dveří s kasičkou a tvrdil, že vybírá vstupné na virtuální klubový večer, případně by vám poslal e-mail s číslem účtu, kam máte vstupné poukázat. Od dveří ho vyhoďte, e-mail hoďte do koše, označte ho jako spam. Nic z toho není pravda. Dokud Zuckerberg nespoplatní vstup na Facebook, bude tenhle ten virtuální klubový večer zdarma. Loučím se s vámi jménem celého Modrýho Berouna a těším se na setkání v lepších časech. Přemítal po nás dvou, jak dál. Bláznivej nápad jsem měl, možná Bůh sám to chtěl, já se na loď najmenil.